Zdravím všetkých priaznivcov nášho kanálu. Dneska vás vítam u tohto rozhovoru, ktorý bude zameraný na tvorbu nových vzťahov, ako si vytvoriť nové vzťahy a ako už vystúpiť vlastne z toho karmického kruhu a začať už niečo nové, niečo svieže. A na to som si pozvala moju kamarátku a terapeutku Taru Svobodovú. Ahoj. Ahoj, zdravím všechny diváky. Ja vlastne som ešte zabudla povedať v úvode, tak to teraz pre istotu spomeniem, že toto síce vypadá ako živé vysielanie, ale nie je, takže pokiaľ nám tu ľudia budú písať komenty, tak na ne odpovedať nebudeme. Dneska je tu jasná téma na zameranie na tú tvorbu nových vzťahov, pretože video je vlastne vysielané v rámci víkendu projektu, ktorý vymysleli Ava s Ondrou na tvorbu nového svetu a vo všetkých oblastiach. Takže dneska sa zameriame na tie vzťahy. No a na začiatok by som sa ťa spýtala, ako sa máš? Jo, tak teď sa mám nádherne. Jako, som sice jako v období 2 měsíce po rozchodu, ale úplne úžasne sa mi rozjela flow, co se týká tvoření i spolupráce, i jako nových přátelství, navazování. Co se týká hojnosti, takže já jako mám pocit, že od ledna žiju právě ten nový svět, jo? Že vlastně jsem v takové nějaké síle svojí a nejvíc, co jsem kdy byla. Takže mně se to tak hezky teďka skládá, děje, tak já se mám jako nádherně. Neříkám, že nedochází k nějakým jako čištěním, že bych někdy prostě necítila nějaké ještě emoce, které se odlupují a ty vrstvy, které se prostě čistí, to je normální, ale přináší mi to spoustu informací a obohacení a nových náhledů, takže jako je to krásný, je to divoký, je to jízda, ale na druhou stranu už cítím, že spousta lidí teď po tom novém roce dosedla do toho nového módu a že ty rodiny duše se tak jako rychle potkávají, propojují a vlastně navazují úplně nové formy těch vztahů právě. Že už v podstatě vnímám i takovou tu propast velikou mezi těmi lidmi, kteří buď prostě jsou tak jako vyhranění těmi názory a kteří prostě hodně naráží, jak v tom světě, vzhledem k té situaci, tak mezi sebou. Tak i vidím to, že ke mně to třeba nepouští lidi, kteří jsou jakoby příliš, já nevím, radikální nebo jsou hodně v mysli, jo, vlastně úplně jako kdyby v té komunikaci to vypadá, jak kdyby mluvili 2 mimozemštění, že bavíme se prostě slovy stejným jazykem, ale každý myslíme úplně něco jiného, jak kdyby se ty nůžky rozevíraly a ty polarity úplně jasně jako vystupují na povrch, takže ten, kdo je v nějakém extrému, tak se má často jako dost špatně, nebo prostě ho to táhne dolů, právě aby si šáhl na ty svoje stíny a vytáhl si to a vyřešil. A ten, kdo už jakoby si trošku na sobě pracoval a přijal tu svou temnotu a šel do nějakého jako sebereflexivního prostě zaměření a práce, tak má možnost teďkom se scelit a už začít používat ten svůj potenciál, ty svoje dary, projevovat už tu svoji sílu tak, jak byla ta jeho duše nadizajnovaná. Takže svět se teďka skutečně, bych to řekla tak jako extrémně, jo, trošku, ale už se začíná dělit na ty tvůrce a na ty, co tam teprve dorůstají. Jo. A když si vezmu lidi, který mám kolem sebe, tak to je úplně nádherná paleta barev a vznikají nádherné projekty a je to úplně úžasný vlastně tady ten novej druh spolupráce, takže já jsem z toho celkem nadšená, jako už vlastně ta vize tady je na té zemi, už ji začínáme žít reálně v tom každodenním životě, pokud si tak zvolíme. Pokud se tak rozhodneme a skutečně prostě neuhýbáme z těch svých snu a z těch svých představ o tom, jak to má být a nezamotáváme se někde v Matrixu nebo v nějakých jako představách prostě plných strachu a těch apokalyptických scénářů. Takže ten, kdo si vybral tu novou zemi, tak už má možnost i tady žít. A to se mně moc líbí, protože se manifestuje všechno hodně rychle.
No, vidím, že som zvolila super otázku na úvod, že si sa pekne už rozjela. No a ja by som na to vlastne naviazala. Ty si hovorila, že teraz vlastne si ukončila jeden vzťah. A ja myslím, že to je vlastne súčasťou tej tvorby novodobých vzťahov, pretože veľa ľudí si myslí, že idem vytvárať nové vzťahy, takže budem akoby nadväzovať nové vzťahy. Ale ono vlastne často aj práve ten rozchod je vlastne to, že sa ten vzťah posunie z toho starého do toho nového paradigma, že skrz ten rozchod to môže byť práve tá brána k tomu. Určitě, protože já jsem přesvědčena o tom, že láska neznamená to, že zůstanu s kýmkoliv za každou cenu. Jo? Nebo že s tím partnerem prostě budu až do smrti. A láska znamená skutečně jako následovat prostě to svoje vnitřní vedení, to svoje volání a zároveň, když se řekne partnerská láska, tak to je jakoby že mi na tom druhém záleží stejně tak jako na sobě. Že vlastně tam nedělám rozdíl mezi sebou a tím partnerem. Ale ono, ty karmické vztahy samozřejmě teď končí, nebo ne všechny, ale spousta z nich teď končí, protože ty lekce prostě jsou hotové, jo? To učení je hotové. Lidé si z toho vzali, co mohli, co se měli naučit a už není potřeba trpět. To je tady to poselství té nové doby, že ten, kdo si tak zvolí, tak už nemusí se k tomu protrpět, ale může se naučit jakoby vědomně zacházet se svými emocemi, se svými pocity v těle a využívat ten vnitřní kompas k tomu, aby vlastně dosáhl jakési celistvosti nebo té vnitřní zralosti. A samozřejmě je tam vždycky potřeba pro člověka, který třeba ty svoje stíny ještě neobjevil nebo se teprve k ním dostává, tak je potřeba naučit se jako unést určitou zátěž, případně jakoby potkat se s nějakou bolestí. Ale pokud se to děje na té vědomé úrovni, že ten člověk se tak rozhodne a má dost odvahy na to tam jít a kouknout se sám na sebe a přiznat si svoje některé věci nebo stránky povahové, které se mu třeba úplně nezamlouvají, tak když ten člověk má tu odvahu, tak se vlastně dokáže s tou bolestí vyrovnat, dokáže si to jakoby ustát a není třeba dlouhodobě jakoby setrvávat v tom utrpení. Jo? Tak to bylo dřív, to tady bylo prostě nastavené karmické zákony, kde prostě ty lidé skutečně ještě tak nějak slepě tápali a hledali a pořád opakovali ty karmické smyčky a ty vzorce a ty programy na ně tlačili. Ale teď právě díky tomu, že už to kolektivní vědomí se otevírá a už jsme se dostali prostě na určitou jako úroveň v tom kolektivu dostatečně silnou na to, aby jsme dokázali podržet to pole prostě pro všechny ty, kteří se chtějí probudit, protože ne každá duše samozřejmě chce jít dál, ale vlastně už je tady síť určitých lidí, kteří mají navýšenou kapacitu a tím mohou být právě zdrojem pro to kolektivní probuzení, protože oni jakoby ti takzvaní světelní pracovníci tady už jakoby přinesli určitou jakoby tu záchranou síť nebo jak bych to řekla, takovou tu baterku, která svítí všem na cestu, jo? To světlo prostě už je tady k dispozici. A teď nemyslím jenom takový to jako kladný světlo, není to to duální světlo, ale je to právě to světlo té celistvosti, té jako rozsvícené osobnosti, která ví, má to svoje vedení a už jakoby jedná v souladu se svým zdrojem. Takže co se týká třeba těch partnerských vztahů, tak mě třeba za tu dobu, co jsem vystoupila z toho vztahu, nebo co jsme se rozešli, tak mě přišlo neuvěřitelné množství informací o tom, třeba co bylo takzvaně špatně, nebo jak vlastně, na jakých mechanismech přesně tyto vztahy končí, jo, proč, z jakého důvodu vlastně je nutné to propustit a jít dál, protože ty mechanismy jsou samozřejmě
po staletí opakovány a jsou nám zštěpovány. Máme je v rodové linii, máme je v genech, ale už je doba, kdy je potřeba prostě je ukončit a začít žít tím novým způsobem. No a ty mechanismy pocházejí z jakýchsi principů založených na závislosti, na nenaplněných potřebách, anebo naopak jakoby na té nezávislosti přílišné. Že tam jsou dva extrémy, že vlastně dítě, když je svojí původní rodině, tak dostává otisk od těch rodičů právě podle toho, jak jsou naplňovány ty jeho potřeby. Ty jeho prioritní, prostě jak emocionální, tak fyzické, tak i ty psychické prostě potřeby. A podle toho vlastně to dítě si nese otisk a přesvědčení o tom, jestli je dost dobré, jestli jeho potřeby budou naplňovány, jestli tady pro toho člověka někdo je, jestli je viděný, jestli může být sám sebou. A vlastně tyto kódy si přinášíme z té rodiny. Jak jistě víme, tak spousta těch rodin v minulosti bylo dysfunkčních, bych řekla, že velká většina. A my se teď učíme vystoupit z těch starých kódů a nastavit si ty nové. A co je důležité? Důležité je uvědomit si, co tam vlastně nebylo funkční. Jo? A já mám takový pocit, že třeba konkrétně, já to budu popisovat z toho ženského pohledu, jo? Protože já to prostě jsem žena a prožívám to sama za sebe a pracuju spíš se ženami, takže není to nic proti mužům, jenom asi za ně by měl promluvit zase nějaký muž. Ale co se týká žen, tak jsem prostě viděla dva takové modely hlavní. První je ten závislý model, kdy vlastně žena díky tomu, že její potřeby nebyly dostatečně naplněny, tak samozřejmě nemá důvěru v to, že se může odevzdat nějakému partnerovi, že se může odevzdat muži a ten, že jí s láskou bude naplňovat tu její potřebu. Jo. Protože v tom partnerství pro ženu ta základní potřeba je prostě odevzdat se, jakoby k někomu patřit. Jo. Vlastně otevřít se do hloubky a vnímat prostě ten kontakt, tu výměnu energii jakoby z hlubších a hlubších úrovní. To znamená, Môžem ťa ešte len prerušiť, aby som chcela sa trochu zastaviť u tom odovzdať sa, pretože je to také slovo, ktoré som počúvala dokola a aj treba v škole Mohenjo-Daro a hrozne ma to štvalo, pretože som úplne nerozumela, čo sa tým vlastne myslí a mala som pocit, že ja akoby sa odovzdávam úplne. No, ono práve to je práve to, že když ta žena nemá naplnené ty potřeby, tak to slovo, nebo nemá to jako zkušenost dobrou, jo, v tomto smyslu, to znamená, nemá tu důvěru v to, že její potřeby budou naplněny a to je jedno, přes koho to přijde prostě. Tak samozřejmě, když slyší slovo odevzdat se, tak dostane osypky, jo, protože je buď zvyklá prostě buď se do nekonečna vydávat jakoby z energie, ale to není odevzdání, anebo se prostě stát tou nezávislou a všechno si jako obstarat a zařídit sama. Ale my máme dvě úrovně prožívání. Jedna je vnitřní a druhá je vnější. To znamená, vnitřní úroveň je naše vnitřní žena. To jsou naše pocity, to je naše bytostné já. To je to, jak vnímáme se v těle a jak plyneme v tom bytí. To je to naše já jsem. A zároveň i to cítím, jo, a prožívám vevnitř. A navenek je to, jak to komunikujeme prostě s tím světem a jak se chováme vůči tomu světu. A když si taková žena, která nemá naplněné ty svoje potřeby, tak slyší slovo odevzdat se, tak vlastně tam nedojde k tomu, jakoby tomu esenciální spojení s tím významem. A člověk si to splete s tím, že se jakoby vydává z energie, že dává a nebo slepě důvěřuje, protože prostě tam má, musím se odevzdat, to znamená, ale už nerozlišuje, komu se může odevzdat a komu ne. Protože to rozlišování
přichází v momentě, kdy my máme naplněné ty své potřeby, kdy máme tu důvěru, že ty potřeby budou naplněné, když se cítíme spojené s tím svým zdrojem. A to znamená, máme od malička vštěpeno to, že ty rodiče nám dávají to, co potřebujeme, tu pozornost, tu lásku, tu péči, fyziologické nebo fyzické potřeby jsou zabezpečené, emocionální, jo, a cítíme se dobře. Kdyby jsme měli to dětství takhle ideální, tak máme absolutní důvěru i v dospělosti, že naše potřeby budou naplněny a potom tam vlastně funguje naše intuice, která nás naučí rozlišovat, na koho my můžeme vlastně zaměřit tu svou pozornost, s kým se můžeme spojit a který ten partner případně pro nás bude ten správný. Protože tam bude takové to přesvědčení, ano, moje potřeby jsou vždycky naplněné a je to v pořádku. To znamená, podvědomně si přitáhnu partnera, který mě bude respektovat, který se bude zajímat o moje potřeby a tím pádem to tam bude fungovat. Ale jestliže ne, jestliže prostě si nesu ten vzorec, nejsem dost dobrá, anebo nestojím těm ostatním za to, aby moje potřeby byly naplňovány, tak pak si vytvořím nějaký obranný mechanismus. Sice se o to pořád snažím, jako najít toho partnera, ale nemám tu rozlišovací schopnost, protože nevím, jak to vypadá, když jsou ty potřeby naplněny. Já znám jenom to, když jsou nenaplněny, když někdo odmítá nebo mě nevidí, jo. A protože znám jenom toto, tak si hledám toho partnera, podvědomě přitahuju, který mi to nedá. Protože tam je i vlastně strach, jako kdyby z toho skutečného odevzdání, z toho té skutečné zranitelnosti, protože ta dívenka zase kolikrát třeba byla konfrontována s tím, že když ukázala těm rodičům, jak se cítí, tak oni řekli, ale prosím tě, co si zase vymýšlíš, jo? Takže ten člověk je jakoby zavřený, prostě má nějakou slupku a buď to teda si potom vynahrazuje ty potřeby tak, že se příliš jako je závislá a příliš se na někoho pověsí a potom se snaží jakoby z něho tu energii dostat, příliš se soustředí na to jako kolik získává v tom vztahu, anebo prostě se jako obrní a řekne si, já to všechno musím zvládnout sama, já to musím dokázat sama, jsem silná a nikoho nepotřebuju. Jo, a to je další extrém, který vyčerpává, jako nesmírně vyčerpává tu ženu. Mně přijde, že ty dva extrémy vlastně můžu čerpat jedna z druhé, hej, protože já to vnímám i vlastně v kamarádkách, třeba já jsem ta, která skôr akoby vydávala tu energii a stále robila něco, co ještě můžem pro něho urobit, co ještě můžem urobit, co ještě můžem urobit. Pocit, že sa odovzdávam, tam bol, takže som nechápala, prečo mi to všetci hovoria, bola som naštvaná. No a potom ten druhý extrém práve nejakých kamarátov, ktoré treba absolútne sa nechceli vôbec dať tomu mužovi, ten mali práve ten, ja som nezávislá, všetko dokážem sama, dokážem si vyrobiť, vôbec ho nepotrebujem. Takže mne pomohlo čerpať treba od nich, že ja som si od nich požičala trochu toho, že ja si dokážem sama uspokojiť svoje potreby a oni treba viac toho, že budem myslieť, že proste prenechám niečo z toho môjho na to druhého, dovolím mu akoby sa postarať o toto a tak ďalej. A že tam niekde sa to možno vyrovná. Určite. No a pak je tam další úroveň ešte toho vztahu v tom smyslu, že my často se vydáváme a dáváme a stejně tak i ti muži to dělají, ale my vlastně nemáme ujasněno a zvědoměno, co je jako skutečně ta potřeba toho druhého. Jak on vnímá to, že já pro něho třeba něco dělám, teď mám pocit, že to dělám pro něho, do nekonečna se vydávám a ten člověk to třeba ani nepotřebuje. On to třeba, jo, to není jeho jazyk lásky, on to prostě nechce, on to nevítá, jako že by to byl dárek pro něho, protože prostě má třeba jiný způsob, jak komunikuje v tom jazyku lásky. Takže tam si myslím, že je taky dobrý si to určitým způsobem vyjasnit, co pro mě znamená, když lásku přijímám a co jsou třeba moje priority, jak si představuju to, že ten partner mi vyznává lásku, jo? Které jsou to skutky, jaká slova, jaké činnosti třeba společně můžeme udělat a co já považuji za to, že vlastně dostávám od toho partnera. Protože kolikrát já slyším na těch terapiích, no jo, já pro ní dělám tohle a ona to neocení, jo, anebo já se pro něj prostě tady rozdávám a dělám tyhle věci
a on to nevidí, protože prostě toho, pro toho člověka to není. Jakoby, neříkám, že to třeba není nutný pro tu domácnost nebo pro tu rodinu, ale není to ten jazyk lásky v té komunikaci mezi těmi partnery. Jo, neživí to toho druhého. Takže ten jeden zbytečně dává, zbytečně se vydává z energie, protože to nedělá ani pro sebe většinou. A potom ten druhý vlastně to nevidí a tím pádem lidi se vyčerpají postupem času a mají pocit, že ten druhý mě neoceňuje, že já to dělám zbytečně, že vlastně je to celý špatně, ale je to jenom nevykomunikované. Jo, tam je potřeba si skutečně říct, mluvit o tom, otevřít to, stanovit si ty priority, říct, co mi dělá dobře, co chci, co považuju prostě za ten jazyk lásky. Mm-hmm. A když vlastně nám na tom druhém záleží a velice často nám na něm záleží, jenom to prostě neumíme, tak samozřejmě potom už bereme v potaz to, co jsou ty jeho priority a jak on vlastně si to představuje a co mu dělá dobře, že? Protože přirozeně chceme všichni, aby ty vztahy fungovaly, jenom spíš nemáme ten návod a nevíme, jak na to. No, ja som si tu hneď urobila poznámku, pretože v závery budeme spomínať tie zámery a myslím, že jazyk lásky je dobré spomenúť v tom, tých zámeroch potom, ale ja som chcela ešte povedať jedno k tomu jazyku lásky, pretože to máme samozrejme zo známej knihy 5 jazykov lásky, že? Kde sa vyjadruje rôznymi spôsobmi, ako teda s darčekom, darčekami alebo službami a tak ďalej, ale ja som práve bola na jednom kurze, kde mi jeden ten duchovný učiteľ povedal, že je to totálna blbosť, všetky jazyky lásky, pretože existuje len jeden a to je dotyk. A že všetko ostatné sú, to není jazyk lásky. Že je to nejaká nezdravá forma, nejaké okolo sa snaží niekto niekde ísť. Aj. Takže sú na to rôzne názory. A ja som si uvedomila, že vlastne asi áno, asi je to tak proste, keď mám niekoho rád, tak ho objímam a poviem mu, že mám rád. Pokiaľ mu miesto toho vyperem prádlo, tak to asi není úplne to zdravé. Asi tam niečo tomu brání. To je zajímavé, no. To je zajímavý ten. Ja som sa teď nad tým zamyslela, ale tak ja třeba... Já nevím, já třeba ráda jako nachystám nějaké občerstvení pro moje přátele, když přijdou, aby se tady cítili dobře, jo? Nebo prostě zapálím svíčku, vyzdobím byt, jako mě to dělá dobře taková atmosféra. Já si myslím, že to asi není jakoby úplně přímá ta komunikace, ale je to jako součástí toho, jako vytvořit třeba to teplo domova, aby prostě vyčistit ten prostor energeticky, udělat si tam jako hezký prostředí, nebo skutečně, když lidi prostě jsou sportovci a rádi sportujou, tak jako proč by spolu nemohli jet na lyže a užít si to jako, jo, vydovádět se jak děti a mít prostě zábavu, zážitek na další prostě měsíce. Mně to přijde jako fajn, že ono to, jako určitě, co říkáš, na tom něco je, jo, ale já tyhle koncepty stejně už nějak moc vůbec jako nepoužívám při té praxi v tom smyslu a teď si to jako napište a teď si to prostě, jenom spíš jakoby na to poukázat, protože to bývá častou příčinou nedorozumění, jo. Někdo skutečně jako nemusí být tolik kontaktní, jak někdo jiný, jo. Třeba z mojí zkušenosti v práci se ženami, tak třeba pro muže je ten komunikační nástroj nebo ten jazyk té lásky je často sex, jo. A pro ženy kolikrát jako to tak ani není. Oni třeba to ani tolik jako nemusí mít. Oni mají pocit, že to dělají pro toho muže. Jo, že sice jako třeba se jim to líbí, ale ne až tak, jako prostě třeba těm mužům. To znamená, pro ženu to může být třeba to obejmutí, ten pocit bezpečí, jo, a pro muže je zase priorita třeba to milování. Takže ono to fakt může být jako, jakoby mít to více takových nuancí, ale tak jako nemusíme do toho zabředávat do podrobna. Tady jde spíš o to jako vykomunikovat si skutečně, co mi dělá dobře a jak si to prostě představuju. A když to já budu vědět o sobě a o tom druhém, tak potom už jakoby lépe můžu reagovat prostě na ten vztah a na ty podněty a budu vědět, že když prostě mu budu vařit
a ten člověk, jako mu to nic neříká, nebo to pro něho ta hodnota není, tak se nebudu taky muset vydávat z energie kvůli tomu, abych se prostě, abych z toho měla dobrý pocit, že pro něho něco dělám, ale budu vědět, že když vařím, tak vařím jenom pro sebe, anebo potažmo pro nás, ale mám to dělat tehdy, když z toho mám dobrý pocit. Jo? Já si myslím, že všechny ty činnosti a priori by měly vycházet z toho, že mě to naplňuje, že prostě já to chci dělat, že v tu chvíli mi to dělá dobře a samozřejmě to, že to dělá dobře i tomu partnerovi, je bonus, ale pokud já se zapřu a dělám něco jenom pro toho druhého a a priori tím nesítím sebe, tak potom tam často dochází k tomu sebepopření, k tomu, že vyhořím, že mě to prostě zahltí ta energie a pak, že jo, mi klesne vibrace, když nemám sílu a jsem steklá, naštvaná a prostě je to úplně vlastně zbytečné. Takže jako určitě se primárně dívat na to, abych, když něco dělám, tak jestli skutečně můžu to dělat i pro toho partnera, ale jestli to fakt chci, anebo jestli to dělám, protože mám pocit, že musím. Jo? Z toho mechanického prostě chování, které je naučené, že tak, já jsem tady pro všechny služka, já teďka prostě tady se musím rozdat, abych mohla přežít, aby to fungovalo. A to jsou právě ty staré mechanismy. Takže jako přechod k tomu novému je to, jakoby dát si primárně tu svobodu. Osvobodit se tady od těch zatěžkávacích prostě mechanismů a fakt přestat jakoby se snažit dělat furt věci navenek a pro někoho jiného. Mm-hmm. Ale v první řadě nasytit a naplnit sama sebe, abych já se cítila ve spojení se svým zdrojem a potom nemám problém jakoby dělat cokoliv dál, protože když poslouchám sama sebe, tak vlastně tím vytvářím jednak harmonii v sobě, podporuji tím synchronicity a zároveň tím i přitahuju do svého pole lidi, kteří jsou stejně naladění a kteří mají vlastně podobnou frekvenci a tam se už můžeme potkávat úplně na jiné úrovni vědomí. Už to není prostě o tom, že budeme spolu bojovat, budeme spolu soutěžit, budeme se přetahovat o ty své potřeby, ale už je to o tom, že vlastně já tím, že dám sebe nejdřív na to první místo, tak se určitým způsobem spojím s tou svojí silou, s tou svojí energií a naučím se jakoby navyšovat tu svou frekvenci. Protože každá činnost, kterou já potom dělám, tak dělám s tím, že se mi navyšuje energie, že mi to dělá dobře. Že prostě tam, kam mě táhne ten proud, tak tam ten zdroj je pořád. Tam, kde se od sebe odpojuju a dělám něco kvůli jiným lidem z nějakého starého stereotypu, ze strachu, tak tam já ztrácím tu energii. To znamená, pak mi klesá vibrace a pak se zase dostávám na tu úroveň, kde mi není dobře a přitahuju situace a lidi, se kterými se necítím dobře. Takže já bych řekla, přechod k tomu novému paradigma těch vztahů je o tom vylaďování se na tu novou úroveň, hledání prostě toho, jak se dostat do toho pocitu důvěry primárně v ten zdroj, že moje potřeby jsou nasyceny za všech okolností a v podstatě i hledat způsoby, jakým způsobem s tou energií pracovat tak, abychom se cítili uvolnění, šťastní, radostní, naplnění. A jakmile začne nám ta vibrace stoupat, tak už, jak jsem řekla, znovu prostě dostaneme se na tu úroveň těch synchronicit a ten vesmír už to sám zařídí, že potkáme ty správné lidi, se kterými se máme sladit a se kterými máme dál spolupracovat nebo případně navazovat vztahy. To už jakoby není úplně na tom člověku, to se z mysli nedá vymyslet, že si řekne, no tak třeba chtěl bych to tak a tak, ale je lepší to prostě nechat právě na tom božství, na tom vesmíru, aby se to stalo tím nejlepším možným způsobem, protože tam mysl to nevymyslí. My to nemáme pod kontrolou, my máme jenom pár takových nějakých představ a myšlenek, které jsou velmi omezeny našimi zkušenostmi. To, co jsme zažili, tak tomu jsme schopni věřit, ale věci, které jsme nezažili, které nás ještě čekají a můžou to být i zázraky, tak to je mimo naši mysl, to je mimo koncept naší mysli, protože to se děje z těch vyšších úrovní, v těch synchronicitách a tam už fungují paradoxy
A to už není jakoby předmětem toho rozumu. Jo? Tam se to nedá nijak ovládnout, kontrolovat, prostě vymyslet jak. To bych nechala na tom vesmíru. Takže jakoby úkolem těch duší nebo těch lidí, kteří prostě mají ten záměr se naladit na tu novou vlnu těch vztahů, tak je jenom vlastně zvýšit svoji frekvenci. Co nejvíc ji navýšit, tak aby se člověk cítil šťastný. A v podstatě vy, když se jako zamilujete sami do sebe, naučíte se fakt si ze sebe udělat toho nejlepšího parťáka a přítele a pak ještě máte třeba kolem sebe pěkné vztahy s kamarády a tak dál, že žijete tu frekvenci, tu úroveň té lásky, tak je potom, tak už jste naladění jakoby na ten nový vztah. A tam to už jenom otázka času, kdy to k vám jakoby doteče, kdy prostě se potkáte s tím člověkem, se kterým se máte potkat, kde to skutečně bude to hluboké, to smysluplné, to pravdivé a to pěkné, protože tam už není potřeba potom zažívat dramata. Určitě neříkám, že není potřeba nějakým způsobem si třeba vykomunikovat určité věci, ale už to nemusí být takové to strádání, to týrání se, to vzájemné ponižování a hlavně soutěžení. Takže je důležité vlastně v tomto si zvolit to, co chci, jakoby přesně si to zadefinovat. Chci vztah, který mě bude naplňovat s partnerem, který je ten nejlepší pro mě. Jo? A to mě... Vztah... Prepáč. Keď si rozprávala o tom, že aby teda jsme už, že už to novodobé riešenie teda z tých problémov je iné, že už aj keď sme s tým partnerom, že už proste nejdeme do tej hĺbky, tak mne vlastne v tomto období pomohli dve veci. Jedna je, že mi vlastne pristal na okne Drozd a strašne dlho na mňa pozeral. A ja som sa na dívala, že čo tam robí ten Drozd, nie? Drozd je, myslím, kos u vás? Ten čierny vták s oranžovým zobákom? Kos, hej. No a potom som, pretože ma v tej dobe hodne zaujímali tie šamanské zvieratá, ich poslania a tak ďalej, tak som si proste všetko možné googlila a niekde som našla, že Drozd je vlastne, čo je časté u tých čiernych vtákov alebo všetkých zvierat, že sú akoby transformačné a prichádzajú v období, keď niekto prechádza silnou transformáciou. A ten Drozd vraj prichádza vtedy, keď niekto iný prechádza transformáciou a tebe prišlo dať vedieť, že nezapája sa do toho dramatu. Ten človek si potrebuje niečo odžiť. A mne to hodne pomohlo vlastne v tých hádkach, čo sa tam potom vyskytli s mojim mužom. Ja som si na to vždy spomenula, že nezapája sa do toho, že som z toho vedela vystúpiť a nechať niekto prebehať. A nezapájala som sa do toho, že a prečo si dal tam ten oranžový tanier na poličku, že to je potom nejaký somarin. Takže som proste z toho vystúpila. A vlastne som si vytvorila taký zvyk, že vždy, keď sa do toho začínam zahrabávať, pretože môj muž je expert na to, tu na neho bonznem, má vlastne slovičkami, on je dobrý v tých slovách, vlastne dostať do takej kľučky a to tí muži vedia tou logikou, že si tá žena potom prípada sama jak blbec v tej debate, tak som sa vždy rozhodovala, chcem v tom pokračovať a zamotať sa vás do toho, alebo z toho vystúpim. Že som to začala rozpoznávať, ten moment, kedy som sa mohla rozhodnúť z toho vystúpiť, to neznamená, že odchádzam z domu alebo tak, ale proste nepokračujem v tej debate ďalej, alebo nechám muža, nech sa vyrozpráva, neukončujem to, ale ja už tam neprihadzujem do toho ohňa. Hej. Super. Neživím to drama, no. Ja som přesvědčená o tom, že pokud ti lidi se fakt mají rádi, tak jakmile jeden začne ukazovat tu cestu a najde si to v podstatě to útočiště v sobě, že skutečně je schopen se stáhnout z toho prostoru a nechat toho druhého, ať se teda jako projeví, tak ten druhý člověk se může uslyšet. Jo, že ty, když nerozjedete ten ping-pong, že ty mu to nevrátíš a neřekneš, no, ty jsi somár a tak dále, a prostě nepinkáte si to jeden na druhého, ale prostě jako stichneš a necháš toho člověka, ať teda mluví, tak on vlastně tím ty, že mu dáš tu plnou pozornost a to přijetí a jsi v tom srdci, ale zároveň nereaguješ, tak on se může mnohem lépe jakoby uvidět a procitnout z toho taky. Pokud samozřejmě chce z toho vystoupit, jo? Protože někdy je to tak, že ten člověk jakoby si za tím stojí a vyhovuje mu to, že jo? Takže
Ale on sa aj tak počuje. On sa aj tak počuje podľa mňa. Vždycky sa počuje a je to len o tom, že niektorí sa potrebuje počuť 20 krát, kým sa niečo udeje a niekomu stačí raz. Takže to je jedno. Ale áno, toto som sa naučila práve, že pre mňa ťažké stichnúť, pretože ja som proste ten mluvčí, ale vlastne ma to dosť toto naučilo. No. No ale chcela som sa spýtať na ďalšiu vec. A pozorujem, že v mojom okolí sa často dejú veci, že tá žena, proste keď sa ten vzťah samozrejme teraz akoby dostáva do tých náročnejších sfér a tá žena proste chce mať naplnené tie potreby, že chce cítiť sa milovaná, tak väčšinou v tomto období vstúpi do toho vzťahu ešte ďalší muž. A buď sa začne ozývať nejaký bývalý vzťah, kde tá žena si už podľa mňa s odstupom času si pamätáme tie skvelé veci, že? Pokiaľ teda to nebol nejaký tyran alebo tak, tak si proste pamätáme tie super veci a zabudneme na to, čo nás tam štvalo. A, alebo to bol teraz nejaký krátky vzťah, kde sme to ani nestihli zažiť, nejaké tie ťažké veci, ktoré teraz zažívame s tým mužom a s deťmi. No a teraz zrazu tá žena je postavená pre takým rozhodnutím, že tu nám má nejakú víziu proste úžasného muža, úžasného vzťahu a má proste toho druhého a teraz ktorým akoby ostať, že proste cítim, že sa ženy rozhodujú a nevedia, majú s tým problém. A pretože teraz je taká tá sféra hodne rozšírená, zas druhá vlna debaty dvojplameň. A teraz si to často takto tie ženy pomenovávajú, a pretože ja som prechádzala niečím takým tiež, tak som si to tiež tak pomenala. Dokonca som si robila nejaký výklad kariér, kde vyšlo, že proste nejaký iný môže môj dvojplameň, teraz som z toho bola rozbitá a to, a teraz som si prechádzala takými rôznymi fázami. A ja som sa z toho, akoby už som niekde inde, už akoby to vidím z toho nadhľadu. Ale keď som v tom bola ponorená, tak vlastne som nevedela. Ja neviem, čo je správne. A teraz niektorí terapeuti alebo proste rôzni ľudia pomenujú ešte aj dvojplameň niekomu, niekoho. A to je podľa mňa taká pasca, pretože čo to vôbec je ten dvojplameň a kto je, jak nám to môže vôbec niekto iný určiť, že? No, takže vlastne na túto tému som sa chcela spýtať, že jak sa rozhodovať? No? Těch jako různých jako i osudových vztahů je strašně moc druhů, jo, to se nedá všechno jako shodit, že toto je dvouplamén a toto je ten duchovní a toto je ten karmický, to se všechno prolíná určitým způsobem a vždycky ten člověk, se kterým zrovna jsme, je pro tu chvíli ten pravý, že jo, ten správný, protože tam zrovna máme být, takže jako to nálepkování a škatulkování tam někdy dělá ještě větší marast. Ale každopádně já mám takový pocit, že ty jsi správně řekla, že když ty ženy jsou do toho ponořené, tak se neumí správně rozhodnout. A to je to. Že dokud já jsem do toho ponořená a vidím ty projekce a prostě buď to jsem jako extrémně zaslepená jako nějakou přitažlivostí, zamilovaností a jako touhou, tak zase samozřejmě vidím jenom to nejlepší, což není špatně, jo. Tam je vlastně, tam ta přitažlivost znamená, že my hledáme ty podobnosti u toho druhého partnera, proto nás to tak fascinuje, protože vidíme ale odraz sami sebe, vidíme tam pořád jakoby tu svoji kvalitu v duši, kterou třeba u sebe nevidíme a ona se nám zrcadlí zvenku. Ale dokud jsme jako ovládaný těmi emocemi, a ta touha je silná, tak my se nechováme autenticky. Je tam takový ten balast toho, jakože člověk zase jako spadne do té projekce, víš, a teď má potřebu, jako, a teď za každou cenu já s ním musím být, protože po něm toužím a vlastně tak to má být a teď třeba začne dělat ty kroky, jako jak se k němu přiblížit, začne intrikovat, jo, prostě a třeba lže doma tomu svému partnerovi, který... A už to není ono, to prostě není ono. Já jsem přesvědčená o tom, že kdykoliv se vyskytne takovejhle jako takzvaně problém nebo situace, tak vždycky je dobrý stáhnout si tu energii zpátky k sobě, jako vystředit se a začít jednat a rozhodovat se až v momentě, až jsem zase zpátky v sobě ukotvená a až jako nejsem vyhozená prostě z té svojí jako středové pozice, protože když se do toho ponořím, do těch emocí, tak mě to prostě rve napravo, nalevo a smíká to se mnou. Je tam velká představivost, velká fantazie, prostě projektuju si hodně věcí a jak říkám, u toho třeba stávajícího partnera vidím to, co nefunguje a tady zase v tom vidím jenom to, co jakoby je hezký. Což není špatně,
Ale já bych teda v případě, že jsou tam dva muži, tak já bych jako poodstoupila úplně od té situace a stáhla bych se do sebe. Prostě šla bych do ústraní někam, a teď nemyslím jako fyzicky, že se zbalím a odjedu někam prostě na Bali nebo na chatu, ale jenom se jakoby stáhnu z toho pole a začnu se starat o sebe, zase o svou energii a beru to všechno jako projekci. Říkám si, co mi naznačuje vztah tady s tím, anebo situace tady s tím, a co mi naznačuje vztah tady s tím, nebo situace tady s tím, protože i ti muži tam venku jsou jenom součástí jako mýho podvědomí, jsou to nějaké moje vnitřní podosobnosti a reprezentují určité charakteristiky mě samotné. Jo, to znamená, může tam být určitá rozpolcenost, jako ve mně. Jo, třeba nějaká jako nerozhodnost. A nebo už se přesouvám z té úrovně, že třeba si dokážu vymezit a zastat se té svojí potřeby a ten můj muž v tu chvíli ještě není schopen mi to dát a ukázat. A prostě jako ještě není připravený na to, aby třeba mě to dal takovým způsobem, jakým já potřebuju, tak já si jako zmanifestuju toho druhého muže, který mi ukazuje, že prostě přesně jedná tím způsobem, jak já potřebuju a co je se mnou v souladu. A ta žena v tu chvíli začne být zmatená a začne vlastně jako řešit tu situaci navenek. Ale řešit to navenek v tu chvíli vůbec nemá smysl, protože to je nějaké přechodové období. A pokud je tam nevím, tak prostě nevím a nemám jednat. Jo, a mám já vždycky rozklíčovat tu situaci pro sebe. Co z mýho nitra mi to říká? Co je to pro mě za zprávu? A teprve, když se spojím s tím svým skutečným středem, rozpoznám vlastně ty informace, které mi ten vnější svět přináší, tak pak už jakoby jsem schopná jednat z té svojí středové síly. To znamená, pak už dostanu silný impuls, už je tam intuice, která mě vede a jasně mi to zase ukáže tam venku. Prostě jakmile toto období přejde, nebo já si vezmu jakoby tu svoji sílu zpátky, přestanu jednat zmateně a nebudu tam jakoby dělat nějaké unáhlené rozhodnutí, ale fakt si dám ten čas, dám si ten odstup, vyřeším si to v sobě, vemu si to zpátky k sobě a nechám, ať se to tam venku děje, tak jasně zvenku mi potom přijdou signály, že jeden z těch mužů se víc přiblíží a druhý se vzdálí. Přirozeně, jo? Takže když já se například dostanu do pozice, že třeba už jako jsem ve větší důvěře, že ty moje potřeby můžou být naplněny, jsem ve větší zranitelnosti, to znamená, procházím nějakou prostě svoji transformaci a ten můj muž, se kterým doteďka jsem, třeba nebude chtít na toto přistoupit, tak se ode mě prostě přirozeně odpojí a ten druhý muž se zase přiblíží. A já proto ale nemusím nic dělat, já se nemusím rozhodovat. Ono se to ukáže samo. A to je právě jako geniální na tom vesmíru, že my nemusíme tolik být akční, tolik se jako, já bych řekla, jakože my na to nemusíme přijít, my si to můžeme nechat ukázat, jak to je, protože potom zase vlastně jednáme zbrkle na základě nějakých svých vášní a emocí a ještě více do toho cyklíme a pak jsme z toho ještě zmatenější a vlastně tu odpověď nikdy nedostaneme. Jo. No, na to by som ešte rada dodala, že je dobre pozorovať, v akom cykle tá žena zrovna je, pretože mne sa tieto veci dejú najčastejšie v cykle ovulácie, kedy proste zase možno nejaké naplnené potreby sa ozývajú, alebo proste nejaké túžby, že každej ženy. Takže pokiaľ sa ozýva bývalý v tomto období, tak by som určite počkala napríklad na menštruáciu, kedy má žena akoby do toho viac akoby vidí možno. Jo. A inak ja by som ešte len dodala, že napríklad u mňa konkrétne v tom prípade ja som si dala treba zrobiť akašické čítanie vzťahu môjho mužom a ešte teraz s tým druhým mužom, aby som do toho akoby viac videla. A vlastne v tej akáši sa ukázali vlastne oba vzťahy ako karmické a bolo tam vlastne konkrétne pomenovaná spoločná skúška. A trebárs u toho druhého muža, toho bývalého, čo sa začal ozývať, bola pomenovaná tá skúška, akože ja ho, neustále som ho opúšťala. Prostě v minulý život to opušťa, takže vlastně je tam akoby táto karma, takže to akoby navádza k tomu, že já vlastně mám sa k němu vrátit a už s ním být akoby do konca života, hej, aby som to jako vymazala. Hej. No a s mojím mužom tam bylo napísané, že to mám nechat tak, aby se to nezhoršilo. Takže zase to navádzalo akože opustiť, vieš. A ja som vlastne z toho bola akože, čo mi to tu hovorí tá Akáša? A teraz som bola akoby naštvaná na to, pretože
prostě som nechcela, aby mi niečo, vlastne som nechcela, aby mi niekto hovoril do toho, hej. To som zistila, až keď som si to dala vyčítať. No ale len som chcela povedať, ak to niekto takto má a dá si treba robiť takéto čítania, tak ono to vlastne v podstate to nemusí vôbec vlastne dať žiadnu odpoveď. Pretože napríklad ja som si uvedomila potom, že aby som, ak tam treba za je taká karma, hej, že som treba opúšťala nejakého muža kedysi, tak to neznamená, že ja teraz nemusím žiť, že to nie je tá forma, ktorou ja môžem vyriešiť túto skúšku. Možno, že práve, že tá forma je tá, že ja to mám celé pustiť, hej. Celé proste vôbec tu na neriešiť nič, pustiť, ja už nechcem ani spoločné. U mňa prišlo také vlastne vyvrcholenie, že ja už nechcem žiadne karmy, ja už nechcem žiadne tieto karmické uzly, nič, proste končím, strihám, hotovo, už nechcem nič toto riešiť. Takže je možné, že sa občas takto akoby ozve tiež niečo, čo treba akoby doriešiť, ale dá sa to urobiť akoby behom minuty. Nie je to niečo, čo si musíme odžiť. Určite. Souhlasím naprosto. No. No a môžeme vlastne pristúpiť k tým zámerom, pretože ty si aj hovorila, že je dobré mať akoby ujasnené v sebe, čo ja vlastne chcem. A ja cítim aj, že je dobré to akoby pomenovať. Vysloviť alebo napísať, nejak si to dať do slov, čo ja vlastne chcem od toho vzťahu. A môžeš nám dať nejaké inšpirácie napríklad tých zámerov pre ľudí, ktorí treba si to nevedia tak dobre tvoriť z tých slov, aby teda už nešli v tých starých a aby už nemuseli trpieť, ako si povedala. No, tak jednoznačne. Ono, vždycky, když človek trpí, tak to znamená, že vlastne není tam, kde by chtěl být. Jo. To znamená, odporuje nějaké svoji touze. Prostě je dobré se podívat na to teda, co chci, a v první řadě si to ujasnit sám pro sebe. Ono to pojmenovat zase není až tak těžké. Já si myslím, že většina lidí ví, co chce. Jo? Spousta lidí akorát se nenaučila tomu důvěřovat, že to můžou mít. A spousta lidí, kteří říkají, že nevědí, co chtějí, tak je to z toho důvodu, že jsou zvyklí poslouchat ty druhé a vlastně plnit nějaká očekávání toho okolí. Že jsou naučeni na to, že oni nemůžou mít svoje osobní přání a splnit si je. Ale neznamená to, že ten člověk jako neví, co chce, protože když my se naučíme trošičku víc jako naslouchat tomu svému nitru, tak každý, kdož se zaposlouchá sám do sebe, tak jako niterně ví, co si přeje. Minimálně to, jestli chce být prostě šťastný, nebo jestli chce partnera, nebo nechce, jestli prostě, já nevím, chce bydlet ve městě nebo na vesnici. To si myslím takové základní věci, že každý člověk ví. A co se týká té manifestace nebo toho záměru, tak tam podle mě není dobré nějakým způsobem se v tom jako šťourat analyticky, to znamená vyjmenovat 50 tisíc prostě podmínek a věcí, které ten partner by měl jako splňovat. Je spousta lidí si to tak vypisuje, jak by chtěli, aby vypadal, aby prostě, já nevím, dělal určité věci, nebo aby prostě měl peníze, nebo aby měl tamto. Je to už takové prostě zavádějící. Já si myslím, že my nikdy přesně nevíme, co je pro nás nejlepší. Jo? My to tak jako si myslíme, že to víme, protože ta mysl si prostě má svoje nějaké koncepty a představy o tom, co je pro nás dobré, ale my to ve skutečnosti nevíme. Takže já bych to zase nechala na tom univerzu. Já bych řekla, já chci prostě to nejlepší pro sebe, toho nejlepšího partnera pro sebe, a zároveň jako může tam být jako zadefinovaný, ale spíš ten pocit, jak se chci cítit, jo. Chci prostě, aby tam fungovala sexualita, aby tam bylo otevřené srdce, abychom třeba měli společné zájmy. To je pěkný, jo. To klidně takhle může být jakoby zhrnutý, ale potom už jako říkat, jestli má mít černé vlasy nebo zelené, nebo prostě 1,50 m, jo. To už jsou takové jako zbytečnosti. A myslím si, že na tom nemá vůbec smysl se nějak, jo, nebo co chci přesně, aby dělal, to taky není úplně ono. Spíš jakoby vnímat to napojení na tu duši, že já si představím prostě v tom nekonečném prostoru těch nekonečných možností jednu duši, která je tady pro mě, která prostě, se kterou mám intenzivní niterné spojení,
a se kterou jsme prostě kompatibilní a od které se můžeme jako sami od sebe navzájem naučit a zároveň si přinést tu radost do života, jo, to pěkný. Takže udělat si takovou představu, protože spousta lidí má takové koncepty typu, jakože, no ale prostě dobří chlapi jsou buď zadaní, anebo prostě nejsou, jako jo, všichni jsou takový, anebo makový. A to je prostě to omezení, jo, že tady tyhle překážky, když si tam někdo dá, tak nenajde toho člověka, nemá šanci. Takže tam je potřeba se otevřít vůbec tomu, že ta možnost existuje, že to tady pro mě je, že ten vesmír má v té svojí nabídce tady pro mě někoho, kdo se mnou bude rezonovat, s kým to nebude obtížné, a s kým můžeme se navzájem podporovat a růst a kde bude jako nějaká niterný kontakt. Jo, kde to půjde do hloubky, bude mi v tom dobře, bude mi to dávat smysl, bude to pěkný. A to neznamená, že jako nikdy se nemůže vyskytnout konflikt nebo nějaká výměna názoru, nebo že nemůžeme být v něčem odlišní. Jo? To zase, kdyby jsme byli úplně stejní, tak je to nuda a nikam se neposuneme. Ale vlastně dá se to nastavit tak, že v podstatě se všechno dá vykomunikovat. Jo? Prostě s někým, kdo bude mít ten stejný záměr. Protože když má někdo opravdu, potkají se dvě duše, které mají stejný záměr, tak není problém, tak to jde hladce. Prostě ty synchronici se tam dějí a ty lidi spolu stoupají, postupně to se nabaluje jak sněhová koule. Jo? To je potom jako nádherná energie. A vždycky, když spolu projdou nějakou hloubkou, tak potom zase o to větší kvalitu jako spolu objeví. Mm-hmm. A je to prostě krásná, dobrodružná cesta toho růstu, ale může to být jako hezký. Tam nemusí být prostě už to drama, ten strach, to opouštění, ty nevěry a tak dál, tady tyhle věci. Pokud já si to vyberu, že to tak nechci, tak už to mít prostě nemusím. Jo? Protože už jsem si udělala tu zkušenost. My si vždycky myslíme, že když máme nějakou zkušenost, tak jsme přesvědčeni o tom, že takhle vypadá život a proto se nám ty sračky s prominutím pořád jako kumulují a opakují, protože my jsme přesvědčeni o tom, že takhle to je prostě realita, podívej, to se mi stalo, on mě podváděl, lhal mi, no prostě chlapi jsou takový, no co chceš, jo. Takže my si tady ten obrázek potom přinášíme do toho dalšího vztahu a pak se nám to znovu děje a znovu opakuje. Ale my teď můžeme zahodit všechno to, co bylo a říct si, to už jsem si prožila. To už prostě je pryč, ta zkušenost je odžitá a to už nepotřebuji zkoumat. Jo? A teď si můžu prostě zadat to nové, jak bych to chtěla. A teď pozor, já jsem řekla nepitvat se v tom nějakým způsobem jakoby do těch detailů, co se týká nároku na toho člověka, ale co je dobré, je se naladit energeticky na tu situaci tak, jako kdyby už se stala. Prostě když chci lásku, když chci partnerství, když chci vztah, tak je důležité udržovat se na takové frekvenci, jako by už se to dělo. Takže následovat svoji vášeň, následovat svoje srdce, svůj vnitřní hlas, jít za tím, co se mi líbí, co mě baví, pořád se jak kdyby dostávat do té flow, do té energie, kde se cítím podporovaná, vyživovaná, zamilovaná, jo? To můžu prostě... Já nevím, mám doma domácí mazlíčky, tak prostě jim projevuju lásku a je mi hezky, je mi dobře. Mám třeba kolem sebe fajn lidi, přátelé, tak si s nima jako užívám ten čas. Ne, že se prostě stáhnu do sebe a budu trpět a čekat, kdy už konečně mě někdo vysvobodí z toho. Jo? To je právě nefunkční. Takže já se musím pořád, jako kdyby, pokud chci dojít k tomu partnerství, tak je dobré se na to ladit. Je dobré se na to jakoby zevnitř prostě připravit tak, jako kdyby už se to stalo a zamilovat se prostě do toho svého života. Najít ano, to je skvělý záměr. Chcem se zamilovat do svého života, ano, že? Ano, přesně.
Ty si už predtým aj povedala, pretože mne, ja milujem prácu so zámermi a ja som s nimi pracovala ešte predtým, než som vedela, že s nimi pracujem, preto niektoré veci dopadli tak, ako dopadli, lebo to sú tie vety, že pozor na to, čo si praješ a tak, že? Takže ja napríklad som si prijala so svojím mužom spolu rásť a to sa samozrejme dialo. Takže... ale chcela som tým povedať, že som rada, že si spomenula tie emócie, ktoré patria k tomu zámeru, pretože každý použijeme trebárs to isté slovo a priradíme mu iný význam. Takže tie slova, ako napríklad teraz mi neustále niekto píše na nejaké komentáre pod videá, že používam stále slovo strašne, v tom význame, že myslím niečo ako veľmi. Hej. Mm-hmm. A tak najprv som sa na začiatku za to bičovala, treba, že hej, musím to zmeniť a tak, a nejde mi to. A potom som sa vlastne na to vykašľala, si hovorím, no a čo, ale ja tým myslím proste, že niečo veľmi dobré. A mne jedno, že použijem toto slovo, proste ja viem, čo tým myslím, ako to myslím. A vlastne pre mňa je dôležitý význam to slova, aký ja mu priradím. A prestala som sa tým zaoberať, pretože to bolo ako neustála kritika samej seba a potom som sa ani nesústredila na to, čo hovorím a furt mi to tam znelo v ušiach, že som zase povedala to slovo. Takže jo. Aj u tých vzťahov, jo. Ako keď som mala, že chcem spolu rásť, tak pre niekoho to môže znamenať niečo iné. Pre mňa jednoznačne to bolo ako, že chcem na sebe makať a furt sa vylepšovať, no a to samozrejme chodí cez brutálne skúšky, tak ako som to ja mala v tej mysli. No ale potom vlastne, lebo ja teda sa nestotožňujem s tým, jak si vravela, že ľudia vedia, čo chcú. Ja teda ako som vždycky mala problém vedieť, čo chcem. Ja som vedela, čo chcú všetci ostatní, ale nevedela som, čo chcem ja. Takže to pre mňa veľká výzva. Taky sa nad tým asi ako nikdy hluboce nezamýšľala, víš? Možná, no moc nie. No práve, kdyby si ten prostor dala, o to jde, víš? Že ako když si ten prostor dáš a umožníš si to a začneš to skoumat, tak na to proste přijdeš. Tady nejde o to, že to máš vědět hned, ale že to není tak těžké, jako kdyby se k tomu dopátrat, víš? Tak jsem to myslela. Aha. No i ja vlastne na toto prichádzam tak, že viem, čo nechcem, že vlastne to sú to techniky, nie, že si napíšeš, čo všetko hrozné tam máš a proste tak, aký opak toho a tak vlastne som prichádzala na to, čo ja chcem a takto vlastne prichádzali tie moje spontánne zámery, ktoré fungovali úplne, že do 24 hodín. Takže si pamätám, že som šla raz, čo bolo nedávno, to bolo teraz na Slnovrat pred Vianocami, kedy som šla do Potnej chyše a dala som si zámer, chcem sa zamilovať do seba. A ďalšie som si dala, že chcem, aby odišla závislosť na láske od druhého. Takže to boli také hodne silné zámery, to možno niekoho inšpiruje, to, a tam sa začali diať zmeny ako hneď na druhý deň, takže to bola sila. ešte vlastne ma napadá. Ty si myslíš, že to jde ako úplne vlastne se odpoutat jako od závislosti na lásce od druhého? Myslím si, že ano. Myslím si, že ano. Jako nemám to tam ještě úplně, ale úplně pociťujem, jaký kus sa to pohlo za té 3 mesiace, či koľko je to od vtedy. Pretože ja som extrémne na tom závislá. No. Ja som z toho enneagramového rozpoloženia, ten enneagram 2, ktorý proste má neustále pozornosť na druhých. V kuse skúmam druhých ľudí a jak to oni majú a čo majú a tak ďalej. Takže to pre mňa to bolo ťažké, pre niekoho iného to možno ide ľahšie. A pre mňa tá závislosť bola obrovská. To je vlastne tá past ega v tomto type, že vlastne ja robím čokoľvek pre ostatných a očakávam spätnú väzbu, že ma nejakým spôsobom ocenia a vlastne mi dajú tú pozornosť, tú lásku. Že. Takže to bolo pre mňa veľká vec. A takovou tú nezdravou závislosť, no, protože ako, ono je fajn si připustit, víš, že jako my sme všichni závislí do určité míry na sobě. Jako to je provázaný, jo? My jsme jeden celek, my jsme jeden organismus, takže jako jeden bez druhého být nemůžeme. A myslím si, že je dobré si připustit určitou míru té závislosti, ale tak, aby jsme jako, aby to prostě bylo zdravé, aby tam byly jako ty energie nastavené tak, že a priori jako nevyužíváme zdroje těch druhých, ale máme svůj vlastní, ale zároveň vlastně dochází tam k té výměně energetické, jo? Protože když se potom člověk jako vymezí do přílišné nezávislosti, řekne si, já všechno musím zvládnout sám, tak je potom odpojený od toho celku, dochází k tomu oddělení a člověk si toho zbytečně moc jako ještě nabere sám na sebe a vlastně ta oddělenost, to je zase ego, jo? To je zase prostě jako přílišné vymezení. Tam je podle mě dobré najít tu zdravou rovnováhu mezi tou závislostí a nezávislostí a tak nějak to jakoby balancovat, ale primárním aspektem tady té rovnováhy je ta důvěra. Důvěra v to, že ty moje potřeby budou naplněny
A už je jedno, jestli si je naplním já nebo někdo zvenku, ono to prostě přijde, jako jo. Ono to prostě se stane, protože jako my jsme proto stvoření. Protože když jsme v té rovnováze a jdeme v souladu s tou svojí duší, tak automaticky ty naše potřeby jsou naplňovány, protože to božství nám to ukazuje. Ano, jdeš správně. Ale jakmile my jdeme proti sobě nebo proti tomu proudu, tak se brzdíme a tehdy nám je to jako odňato, aby jsme si všimli, aha, tak v něčem jsem se odchýlila od té svojí cesty, tady nedochází k tomu, co jsem si přála, nejsou tady naplněny ty moje potřeby. To znamená, že buď jsem třeba se špatným člověkem už, anebo ten vztah už je třeba mrtvý, nebo přesluhuje, nebo třeba už jsem měla odejít z té práce, jo, kde se trvávám prostě z pohodlnosti nebo ze strachu, anebo potom neumím odpočívat a příliš se vydávám. To znamená, vždycky je mi to ukázáno potom na té situaci životní, ve které se octnu, a já, když se vrátím zpátky k sobě a prostě ptám se, co to je, co mi je ukazováno, tak většinou ta odpověď potom přijde. Jo? Mm-hmm. Tak jako já tu například tím, že to byla i obrovská vlastně ceremonia v podstatě v té potné chyši, to není jen tak, že si sedím na gauči, tak u takýchto příležitostí já hodně přemýšlám o tom zámeri už dopredu, takže to není jen také, čo zpovím a presne viem, jak sa cítim, takže to prechádza s tým silným takoby pocitom, takže u mňa ja si myslím, že tá esencia toho človeka, ako to máme dané, trebar z toho enagramu, ale to je jedno, jak to popíšeme, ale proste každý máme nejaký iný, nejaký typ tej povahy, alebo jak to nazvať, tak keď odíde to nezdravé, tak tá esencia ostane, ale v zdravej forme. Takže si myslím, že zrovna u tohoto, u týchto enagramov dva není možné sa odviazať ostatných ľudí, to by neexistovali. To je proste ich akoby tá primárna energia, proste to nastavenie, hej. Takže vlastne ja som len chcela, aby odišlo práve to nezdravé, pretože ja som bola na tom tak, že pokiaľ neprichádzala láska zvonka, tak ja som sa proste rozbila na 1000 kúskov, hej, úplne. Takže som potrebovala naplniť si ten pohár sama. Takže u mňa toto bol silný zámer, ale každý má ten svoj, tú svoju oblasť. Kde a ešte inak ma napadol jeden zámer tiež, ktorý do 24 hodín tiež fungoval a to bolo v rámci trebárs tých dvoch mužov, tak ja som si povedala, že chcem vystúpiť z kruhu, čo sa mi deje dokola, stále to isté a priala som si, aby ostali otvorené dvere len tie, ktoré ma vyvedú von z toho kruhu. To bolo fakt silné, to som si večer úplne povedala presne, pretože ja nevidím do tej situácie, ja neviem, čo si mám želať, pretože ja neviem, čo je správne. Tak som si len želala, aby ostali tie dvere otvorené, ktoré idú von, ako k tej slobode, hej, k mojej slobode. A vtedy sa to celé preskladalo a presne tak, ako hovoríš, ten jeden muž proste úplne sa vzdialil, úplne sa to ako samo utichlo a vlastne ja som nemusela akoby nič robiť. No, pekný. Mhm. No, a ty si mi slúbila dneska, predtým, než sme začali natáčať, že nám dneska spestríš tento rozhovor nejakou hudbou a spevom. Letí ma vítr se mnou zpívá, letí a struny rozeznívá. Tíha má se ztrácí, letím a síla má se vrací. Heja, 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 heja. Strachům s Bohem dávám, letím a v horách slunce září, letím a úsměv na mé tváři volá, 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 už mě volá duše domů.
už mě volá, duše domů. Volá, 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 už mě volá, duše domů letí. A volně se mi dýchá, letí. A duch se s dechem míchá, letí. A láska přímý mává, letí. Jen jí se odevstávám. Volá, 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 už mě volá, duše domů. Volá, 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 už mě volá, duše domů. Volá, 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 už mě volá, duše domů. Volá, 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 už mě volá, duše domů. Hej ja, hej ja, hej ja, hej ja, hej ja, ho. Hej ja, hej ja, hej ja, hej ja, hej ja, ho. Letím a vítr se mnou zpívá, letím a stromy rozechvívá, letím a se mnou letí ptáci, letí, a k Bohu se navrací. Volá, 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 už mě volá, duše domů. Volá, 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 už mě volá, duše domů. Volá, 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 už mě volá, duše domů. Volá, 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 už mě volá, duše domů. Hej ja, hej ja, hej ja, hej ja, hej ja, ho. Hej ja, hej ja, hej ja, hej ja, hej ja, ho. Everything is my family. Everything is my family. Hey ya, hey ya, hey ya, hey ya, hey ya, ho. Hey ya, hey ya, hey ya, hey ya, hey ya, ho. Todo es mi familia. Todo es mi familia. Hey ya, hey ya, hey ya, hey. Moc krásné. Už letím s tebou. Já ti děkuji moc za dnešní rozhovor a za tu krásnou kulturní vložku. A budem se těšit. Děkuji. A všetkým prajeme, aby ty vzťahy už byly oslobozující. A šťastné, naplněné, aby jsme už nemuseli ich toľko rozoberať v tých rozhovoroch. Přesně. A tak aj tebe, nám všetkým. Maj sa krásne. Aj ty, Katy. Mějte se krásně. Naschledanou. Vážení diváci, prosíme, podpořte náš velikonoční festival finančním darem, který bude použit k další činnosti naší neziskové organizace Spolek Příznaky transformace. Dále budeme velice rádi, když si dáte odebírat náš kanál a dáte like, anebo nasdílíte video vašim přátelům. Děkujeme.